Krásné sobotní dopoledne, dámy a pánové. Já bych vás velice přivítala zde nad ním, ano, protože jste všichni, dobře víte, jenom z médií, tak volby už nás prakticky kladou na dveře. Blíží se nám komunální a senátní volby, které se konají prakticky za týden nebo už o kousíček dříve, v pátek 10. a v sobotu 11. října, tedy komunální volby do zastupitelstev obcí a senátní volby do Senátu Parlamentu České republiky. Jenom připomínám, volit můžete v pátek 10. října mezi 14. a 22. hodinou a v sobotu 11. října mezi 8. a 14. hodinou. A to myslím, že to ještě tady dneska v průběhu celé dne to všechno povíme, jak se hlasuje, že se nekroužkuje, ale křížkuje a další detaily. Nicméně, já už v tuto chvíli, protože vás samozřejmě v průběhu celého dne budu seznamovat a budu vám představovat kandidáty hnutí ANO v komunálních volbách Kladně, tak v tuto chvíli jsem moc ráda a už tady přichází sem k nám a za chvilinku mu předám také slovo inženýr Andrej Babiš, předseda hnutí ANO, také ministr financí a místopředseda vlády a poslanec parlamentu České republiky, abych to dopovídala všecko. Tak už nám sem i přijela, loni jsme se tady také viděli, je tady inženýrka Jaroslava Jermanová, první místopředsedkyně poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, protože přijeli sem podpořit kandidáty hnutí ANO, za chvilinku jim předám slovo a když už mluvím o těch kandidátech, tak začnu těmi komunálními, takže přichází inženýrka Libuše Švábová, což je váš lídr, respektive lídryně. Je to předsedkyně oblastní organizace hnutí ANO, tady právě v Kladně, ekonomka, manažerka, finanční poradkyně, blíže vám ji rozhodně ještě představím. Číslo 2 má paní doktorka Renata Luxová, což je psycholožka a průvodkyně cestovního ruchu. Číslo 3 má na kandidáce inženýr Jiří Bureš, srdečný poradce pro oblast ekologie a energetiky. Také krásné dopoledne. Číslo 4 má pan Petr Šváb, provozní manažer, zabývá se energiemi a úsporami tepla. Na to tam všichni vejdeme. A číslo 5 má opět dáma, paní doktorka Marcela Malcová, což je tedy lékařka. A já jsem se zmiňovala, že nás také čekají volby do Senátu Parlamentu České republiky a vašeho obvodu číslo 30, tedy Kladna se to také týká, proto je tady kandidát do Senátu a už tady také vítáme, pan doktor Jiří Landa, lékař a psychoterapeut. Tak už jsme tady, já si myslím všichni, no a já teda přijdu na druhou stranu a budu předávat ta slíbená slova, takže pan Andrej Babiš pochopitelně na úvod. Krásné dopoledne. A já vám předám vlastní mikrofon. Máme to takhle, si můžeme i povídat. Takže dobrý den, dámy a pánové. Určitě poznali blížící volby a já bych jenom připomněl, že naše hnutí vzniklo jako protest nebo nutnost proti tradičním politickým stranám. Bych strašně rád, abyste si to pamatovali, protože pokud by naši politici po revoluci řídili tuto zemi řádně, tak bych tady určitě nestál a mohl jsem si užívat svého života. Takže to bych rád připomněl. Paradoxně díky vám, možná i díky vám, jsme se dostali do vlády, to jsme samozřejmě před parlamentními volbami neřešili. No a jsme ve vládě ČSSD, která je jedna z těch stran, které jsme vznikli, a taky jsme úspěšná vláda, protože jsem to poslouchal v impulzu, že teda máme dobré preference. Samozřejmě my jsme hnutí, které politicky to neumíme, my neumíme prodávat naši práci a jako, tak, jak to dělá ČSSD. A je to samozřejmě i nadcházející volby, paradoxně opozice, která je symbolem korupce, korumpované pravice, tak v podstatě je to souboj mezi ČSSD a námi. A ty úspěchy vlády, které jsou, že jsme vrátili lidem výplaty a že jsme navýšili důchody a že jsme zavedli skutečně věci, které jsou sociálně podstatné. Je pravda, ale je to i díky tomu, že já skutečně dělám ten rozpočet tak, jak se má. A tady je všechno filozofii, protože ČSSD samozřejmě vám ráda naslibuje všechno, ale my si nemůžeme dovolit se bavit a následně dopadnout jak ve Francii, kde vládne sociální demokracie dlouho.
Takže taky je strašně zajímavé pro mě vidět přenosu, jak se politici chovají před volbami a jak se chovají po volbách. Já se chovám stále stejně, já skutečně nikdy jsem nechtěl být politik. Zažívám jedno z nejhorších období mého života, ale určitě i díky vaší podpoře v tom chci jako pokračovat. Takže pokud jste si všimli, tak tady probíhá taková kampaň proti nám. Je tady audit na zdravotnictví. No, já nevím, proč pan ministr Němeček nechce rozšířit úhrady pro nemocnice. Jo, a Brusel je na nás naštvaný, poslal audit a samozřejmě vznikla taková pseudokauza. Je to poštou. Jako, já nevím problém s poštou, já říkám, že musím vědět přesně, jak ta pošta hospodaří. To snad je moje právo, že jsem jediný, který se má starat o příjem peněz. Ostatní ministři jenom je rozdávají a najatci vybudovali co nejvíc z toho rozpočtu. Rozpočet roku 2014 je plánován ve výši 112 miliard schodek. Pro mě, který dělal celý život biznis, je nenormální, že někdo prodělává peníze. Takže dělá proto maximum, aby jsme znížili ten schodek, takže já si myslím, že se dostanu určitě někde na 80 miliard, takže ušetřím 32 miliard. Další kauza, ČSA. Včera jsem jednal s odboráři, jednal jsem už po druhé. Arrogantní management ČSA vůbec s ním nemluvil. No ale kdo zprcnil to ČSA? No vraťme se do roku 2024, když Luftjarda, takzvaný Jaroslav Tvrdík, bývalý ministr obrany, nakoupil 55 Airbusů a kdy odvolali skvělého ředitele Kůru. Tam začala destrukce ČSA. No a mě samozřejmě ty kluky je líto. Potom přišel nějaký lišák na ODS, ten nakupoval letadla o $7 milionů a oni to zničili. ČSA a ODS zničili ČSA. Korunu tomu dál, stalo se, že nechali ukrást letiště 4 miliardy za pozemky, které patřily státu, který stát by si prodal za 30 korun a potom to prodal nám na stát za 5 000. A to 2,5 miliardy. A ta dráha není ani potřeba, ani tam není. Ten pozemek tam je někde leží. No a potom přišel Koren Air, dal nám za to 60 milionů. A na ty lince zaměstnanci, když vidí, že startuje Koren Air do soudu, jsme prodělali za rok 300 milionů. No? Takže teďka my to řešíme. No. A samozřejmě je jako zajímavé, když pan premiér je jako nemluví to, že třeba ČSA, teda ty zvyky, ale říkal, že tam ČSA, tak pan premiér nemluví to financí. A nějaký rozbud neměl. Takže já bychom si to připomenuli. Stejně to bylo v OKD. To se zdrbal, to to zachránil. To jsme zdevíci na já jsem člověk, který ten základ, které smýšlení, že jsem podnikatel a říkám, mají být nízké daně, musíme na dobrý rozpočet, ale má vysokou vyvinutý sociální službu. Nadaci pomáhám. A taky jsem dal do rozpočtu 37 miliard na sociální služby. Ano, já jsem tak říkal, že musím peníze tím sociální slabší. Určitě se má stát, dostat důchodce, ano, aby měli důstojný důchod, aby měli důstojný život na své. Ale proč ten král zrušil ten důchodový účet roku 1994? Věřte mi, že ten stát je totálně byrokratický, paralizovaný, nerozhoduje a místo toho se dělají komise, výbory, rady, komise na důchody. Jak to vyřeší? Každý rok máme minus 50 miliard. Tak budeme mít peníze na důchody, nebo nebudeme mít peníze? To je jednoduché, druhý pilíř se zrušil, takže v podstatě ty politici nemají řešení. Asi to stále stejný. Bylo dobré, abyste na to mysleli. Ano, takže my jsme skutečně uvolnili obrovské peníze pro sociálně postihnuté. Teďka řeším klokánky. Vidíte tam to paní Petrova v pondělí. Ano, tam je 400 dětí. Musíte rušit. Já osobně klokánek, protože si sponzoruji osobné. Koupil jsem auto, dali tam moje firmy asi do 0 korun. Takže já to řeším, nestíhám to prodávat do mě. To my to mluvíme a není to ani dobře. Protože tam se vám někdo stále vykládá. Dlouho. Teďka budeme oslavovat asi výročí revoluce. Tam je to firma. Tak si udělali takovou historii. Kdo to tady říká. Tady jsme v Kladně, když se ptá tady redaktor, co mu napadne, jsem
Kladno, tak napadne Moldovka, Jaromír Jágr, no a taky mě napadne to, že 20 lidí chodí na práci do Prahy. 20 let mám silniční dráhu, Kladno, letiště, centrum, co udělali, neudělali. My to řešíme z Prahy. Chceme se dotáhnout investory, kteří to postavili a my jsme to s nimi domluvili. Takže ten stát dělá všechno proti tomu, aby fungoval. Paralýza zákonu. Zákon o veřejných zakázkách. Nebyli. Neskutečné město Buku. Tam se černý koreň. Prodával kopy, nikdo tam nebyl. A tam řešíme ty dálnice prokletou, kterou vlastně od roku 95 třetí země blokují, naše zákony blokují. Prosili jsme pana hejtmana, aby nám pomohl, aby vyhlásil nějaký stav nouze. Teďka musíme ta dolovosti. Teď jsme mohli už kopat. Byla by hotová do 2016. Zavedli jsme konečně zákon, aby jsme motivovali víc majitele pozemků na dálnici. To tam neprovedlo. Takže tenhle stát skutečně není schopen zatím poskytnout vymahatelnou práva, je nepřátelský vůči vlastním aktivitám. My máme dost peněz, zase navýší na příští rok, dostávají 20 miliard. To se nestavil, v roce 2013 se vracelo 20 miliard, protože nejsou vykopené pozemky, nejsou projekty. Rezort dopravy je totálně devastován. Kdo ho devastoval? Jiní, kteří jsou tady 20 let. Si to uvědomte, že my společně jako hnutí jsme nějaký vetřelec. My si dovolili ve sněmovně zakázat alkohol. Protože je normálně, že v práci se nechlastá. Samozřejmě Kalousek teďka chlastá ve svých kancelářích. Takže moc jsme to nevyřešili, ale byl to skandál. Já si myslím, že je to normální. Taky jsme chtěli, aby tam někdo nečet knížky a nezdanil, já tam sedím. Čekám na čtení zákona. A nic jiného neděláme, na ty měli stovky, protože nevím, jak dlouho Stanfora Kalousek a ten Magor Laudát, jiné Máreci, tam budou zranit. Takže je to absolutně efektivní. Já skutečně prostě je velká pravda, a to demokracie. Ale já nechápu, proč politické strany se nedomluvili na našem společném zájmu, na nějakých základech, na strategii energetiky, dopravní infrastrukturu, školství, ano a tak dále. Takže a priori ve sněmovně je koalice a opozice je proti. A priori, když je to dobrá věc, nechápu to. Já se nám chovám pragmaticky, naše hnutí, díky nám jsme konečně přijali zákon o státních službách. My to řešili od roku 2002. Trvalo to 12 let a díky nám se to konečně udělalo, protože oni to nechtěli, zase vám jenom vymývali mozky. Říkali, jo, proč to účinnost odkládali 5krát. Já když jsem přišel na ministerstvo financí, tak jsem to totálně odpolitizoval. Dal jsem si jednu asistenci, tam není ani čím utočit. A všechny ty Kalousky a ODS nalezli, a který tam samozřejmě brutálně kradli, hlavně vytvoří. A když se světě doleslo, dobrý šikovní, mladí, nabrali jsme advokáty, právníky, nemusíme dělat to externě. Takže samozřejmě ono by to šlo ostatně rychleji, ty změny. Pokud samozřejmě máme tyto tradičné politické strany, oni dělají tu politiku. Tam ty šéfové musí bojovat, aby byli předsedové, aby byli ministři. Já to nemusím. A moja žena říká, kdyby náhodou někdo bojoval v rámci hnutí, aby to vyměnil, tak byla šťastná. Takže to je ten velký rozdíl, protože my jsme to udělali. Věřte mi, že dá do pořádku finanční správu, celou správu, která nemá žádnou autoritu. Je jeden podnikatel, který neplatí daně na benku a jsme na zaměstnanci naše takže to dáváme do pořádku. Poprvé v historii jsem zorganizoval minulý týden setkání ministrů financí Německa, Rakouska, Slovenska, Maďarska, Polska. Média to nezajímá. Já jsem v Bruselu navrhnul boj proti nezaměstnanosti, proti globalizaci. A teďka budu na Evropskou komisi, aby Evropská komise
námi jednala, aby zavedla reverzát na pohonné látky, protože tam jsou největší podpory, na elektronické oleje. A tam jsou největší podpory. Alkoholiny, my jsme ukradli 4,5 miliardy teďka, pamatujete na to Iránce, kterého zavřeli Zilkovi, zavřeli, no tak ten ho ukradl 4,5 miliardy. Od roku 2009 do roku 2013 bylo 70 miliard na podporu. Za Kalouska. A já to řeším. No, to znamená, dávám to do pořádku. Celníci čekali 3 roky na rentgen za 60 milionů na kamion. Dalo se k němu nedá, ne? Takže taky systémové opatření, to znamená elektronický výkon DPH, elektronický výkon, jak to je v Chorvatsku, na Slovensku, v těch státech. Stačí len jít a zeptat se. Ale na to, abyste se zeptali, musíte taky umět nějaké jazyky. A to taky není moc časté. Takže řešíme plno věcí najednou, já jsem šokovan, v jakém stavu, v jakém rozkladu je na stát, nefunguje plno věcí. Samozřejmě úřad práce, sociální dávky, ano, my potřebujeme dát skutečně sociální dávky lidem, postarat se o v životě svůj, ale nesmí to být zneužíváno. Jako za nás kandiduje v Děčíně šéfka úřadu práce, tak na 20 let a tam přesně se to používá. Ty šmejky, sociální bydlení, okrádají ty lidi, firmy zneužívají věci. Takže toto samozřejmě je potřeba dát do pořádku, ale to není náš rezort. To není náš rezort a já mám pocit, že určitě rezorty zdravotnictví, sociálních věcí, školství, že jsou tam obrovské rezervy. Takže pro nás samozřejmě komunální volby, hnutí ANO je populární, no, takže taky jsme se bráníme různým politickým turistům, kteří nám jako lezou. Není to jednoduché, vystavili jsme 470 kandidátů, 4750 kandidátů. Já jsem z toho nedemokraticky vybral 4 v Praze a doufám, že teda kolegové vybrali dobře, protože parlamentní volba znamená atmosféru, takže pevně věřím, že máme dobrou ruku. Problém je, když jsme stále na ruku. Teďka byly dodatočné volby na Senát správci ZETEC, takže tam ve finále byla naše kandidátka, paní Kušková, vlastně stomatoložka, velice úspěšná dáma profesně, no a proti tomu byla kandidátka za Zelenou. Všichni podpořili, sociální podporu všichni. Takže samozřejmě pro naše komunální volbách je důležité, aby jsme skutečně dosáhli dobré výsledky, protože ten Matrix, jak já to nazývám tady, který tady jsou, 24 let spolupracují, to mají podobný, takže to je pro naše hnutí samozřejmě riziko, ale já doufám, že to dá uspěje. Nicméně ten hlavní cíl na tom, že skutečně jsou komunální volby, jsou důležité hlavní města, kde na to občané nevolí. Pracuje, prodá, nepracuje, kráde, nakráde, tam se může ale to je taky pro nás stále ten největší soupeř jsou ty tradiční politické strany, ale samozřejmě ten největší soupeř je práce ostravských delských míst. Ale i to Kladno samozřejmě je strašně pro nás důležité, takže je to samozřejmě nějaká tradice těch základních politických stran ODS, ČSSD a tak dále, takže já potom věřím, že naše kandidátka přesvědčí občany a že budeme tady úspěšní. Z té pozice určitě dělat maximum pro to, aby dostatek peněz pro dopravní infrastrukturu a distribuci tady tu dráhu, tak jak jsme donesli jedný sektor, protože my se nepřijde, my se máme podporovat. A musíme tam to taky děláme. Teďka se nějakým hlavně s Čínou dělat spolupráci, protože Schwarzenberg vlastně nás dá na černou listinu, protože samozřejmě já respektuji lidské práva, Dalaj Lama, jako určitě ho podporujeme, ale ne proto, aby potom Čína tam nebavila, protože všichni dělají všechno. Proč my dovážeme 300 miliard, dovážeme 30, proč my žádný český investor, proč nemáme korunku, proč tu nemáme milion českých turistů a tak dále. Takže věřte mi, že pro člověka, který přišel z normálního světa, je to skutečně šok, jak ten stát nás funguje. A
dělám pro to maximum, ale máme koalici, zákony, takže nechci vás tady tak zdržovat mým projevem. A to je určitě důležité. Jaromír Jágr, tady se mě ptali, že jak to bylo, ale já ho znám od roku 1997, když se nenapadlo, že bych tady jako politiku. Jo, je nezbytný fenomén, protože ta naše země zahraničí, jako se o ní mluvilo. To byl Pavel, to bylo Klausovo pero, to byl Topolánek na Sardinii, když neměl plavky. No a naši sportovci, ty nás proslavili, Čáslavská, Jágr a další. Takže to si myslím, že je důležité a důležité je, aby si změnila atmosféra v naší zemi, aby začali spolupracovat. Podívejte se, co se děje v Evropském parlamentu, to je neuvěřitelné. Naši poslanci, ten Seráč Polčák, kope do ministra české vlády. A jediná rozumná je komunistka Konečná. Ta promluvila v televizi a řekla, že my máme být v Evropském parlamentu jednotní, jak Poláci. Proč tam nemáme dostatek zaměstnanců? Proč Češi okopávají Čechy v Evropském parlamentu? Tam se přihlásil nějaká 31letá holka z Itálie, Neapol. Si četla v Neapole seriál Agroportu. A čte tam z papíru nějaký blábol, že já jsem byl takový. Ale to jí napsal ten Mach. Hlasové slepé střevo, to je svobodné. To je vážený. No, takže oni do nás kopou. Já jsem obětoval Jourovou, protože Jourova byla skvělá ministryně. No. A koho jsme tam posílali? Už Varta, který na první diskusci řekl Andrej, který se dvakrát představil nebo autistu Špidlu, takže jsme tak konečně poslali někoho. Takže teďka v té Evropě konečně začínáme s nimi mluvit. Takže to mě víme, ale nedá se to mluvit. No bude líp, já jsem nikdy neřekl líp, jo? Ale kdyby jsme nebyli s někým my, tak nikdo. Takže věřte, že možná bude líp, já tomu věřím, ale závisí to hlavně od lidí. Takže že jsem mohla s vámi tady na vás promluvit a děkujeme moc. Teď se pomalinku směřoval k tomu pozitivnímu. Ještě mi dovolte jednu otázku. Prakticky téměř už rok jste ve sněmovně, tuším, že 29. ledna ministrem financí. Jak se je to, co vás mile, pozitivně v té politice překvapilo? Jednu věc vypustil třeba osobní prospěch, vzhledem do pozitivna. A doufám. Protože já kdybych tady něco pokrad a něco dělal špatně, tak budu chodit kanálami a nebudu se ukazovat pozitivně je, že mám prostě jediná nám věří, samozřejmě budujeme systému médií, spolkovou a obecnátoru a naštěstí jsou určitě a velice pozitivně je, že by nám to ale i vládní nám pauky a to je to, co Andrej Babiš, ale Jarka Jermanová první místo předsedkyně Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky, to vidí
ženskýma optimistickýma očima určitě minimálně jeden bod. Já to vidím úplně naprosto reálně, že paní Babiš, jako všichni známe, je velmi skromný, velmi pyšný, velmi pracuje a nemám tady mluvit, ale já nikdy neposlouchám, takže jsem neposlušný člen hnutí. Já si myslím, že má za sebou velký kus práce a ten, kdo sleduje politiku, sleduje média, mluví s námi, tak ví, že má za sebou obrovský kus práce, ale ještě větší před sebou. A my jsme hrozně rádi, že mi pomáhá, protože bez něj bychom vlastně věci podávali. Takže to podle. A už budeme teda přidávat a bude putovat mikrofon. Ano, máme mluvit o Kladně a tam právě teď směřujeme, protože k vám promluví inženýrka Libuše Švábová, což je vaše lídryně. Dobrý den, dámy a pánové, já jsem velmi ráda, jsem velmi ráda, že jste podpořit. My jsme uvedli, že naši studijování je na práčka, jsme za námi žádné aktivity, žádné potřeby. Myslím si, že někdy situace napadne, protože je velmi dobře, že informace zastupitelství občanská demokratická strana, myslím, že se chceme dělat pořád. Chceme to skončovat nezávislá jako jsme nás já jsem udělala všechno, aby se naučila. Děkuji moc, tak určitě budou v průběhu celého dnešního dneska hovořit další kandidáti na tuto chvíli, protože nás čekají také senátní volby, už jsem o tom mluvila, a Kladno se to týká, volební obvod se to přece, takže v tuto chvíli poprosila kandidáta na senátora pana Petra Lendu. Dobrý den, já jsem se kandidoval do senátu, protože jsem věci, které vypadá a jenom tak na okraji, když se podal takovou se vidíme tady plakáty strany třeba ODS, která se učinila vznik frontovém na Kladně, ale dneska to chce řešit. Takže takový malý paradox máme rovnou tady na Kladně. Jinak plně souhlasím s tím, že třeba udělat restrukturalizaci zdravotnictví, protože jsem přesvědčen, že peněz ve zdravotnictví je dostatek, ale jsou vyváděny velmi sofistikovanými tunely mimo rezort. Takže já doufám, že dále se chci ještě snažit o to, aby se zvýšily trestní sazby za násilné trestné činy, protože když čtu noviny a vidím, za jaký hrůzy jsou tak směšně nízké tresty, tak si myslím, že jako s tím nemohu souhlasit. A ještě bych jenom dodal na krátce, v roce 89 jsem pořád slyšel, že hlas lidu, hlas boží. Dneska TOP 09, pan Kalousek nebo ODS z toho dělají pomalu nadávku. Já si myslím, že politici jsou tady proto, aby realizovali přání lidí a ne, aby z populismu byla nadávka. Děkuji za pozornost. Děkuji moc, pan doktor Jiří Landa. Já vám musím říct, že bylo celého dne vám ještě představím hodně další kandidáty a dostanu také prostor a jinak tady pochopitelně budou celý den mezi vámi a budou vám k dispozici pro jakékoliv vaše dotazy. Nicméně, kdyby náhodou někdo teď, protože oni jsme byli docela diskutovali s občany, nebáli se, tak kdybyste měli nějakou otázku na kohokoliv, tak si to můžete využít. Já vyučí mikrofon a můžete se ptát, nebo si necháte na individuální otázky. Klidně zvedněte ručku a poběžte k nám. Nikdo zatím. Tak já si myslím, že toho určitě ještě využijete. Takže já v tuto chvíli propustím kandidáty, ale pana Babiše si tady ještě s dovolením na minutku malou nechám. I Jarku klidně. Klidně tady může ještě zůstat. Takže v tuto chvíli zatím děkujeme pan doktor Jiří Landa, váš kandidát na senátora, paní doktorka Marcela Malcová má číslo 5, 4 Petr Šváb, 3 inženýr Jiří Bureš, 2 paní doktorka Renata Luxová, vaším lídrem, respektive lídryní, krásné to slovo, paní inženýrka Libuše Švábová. Tak já teď přejdu na druhou stranu, protože vy jste nám prý něco přivezl a vy teď přesídlíte tamhle do toho stanu. Má to název Má to smysl. A vy jste prý měl takové překvapení od přátel a kolegů, knihu o Babiše bez Babiše, tak můžete nám o ní něco prozradit. A prý máte plný kufr, je jich tam 100 a budete se podepisovat a bude se fotit a budou selfie na Facebooku, pochopitelně určitě. Takže ještě máte nabito, no já vím, že máte ještě další program, ale